Ano, průvod už je tady. Naše Janička. Thank you.
Menší úplně kloboučku. Oni si to splantali s hádem. Ano, ano. To se mi ani nebude získat. Tak vás ženu ani nezdí, ale já tě kaži. Pojďte normálně, prosím. A není ruchlo. Ano, a tady kamikadzi, dobře. Veselé. Vítám ať přespolní hosty, ať mají všeho dosytosti. Přeju vám všem všeho dobrého, ať vám nechybí čbánka plného. Yeah!